Až do výšky 54 metrů vyšplhá tahle nová plošina, kterou dostali hasiči v Hradci Králové jako vánoční dárek. Od této chvíle není ve městě budova, kam by tahle plošina nedosáhla. Plošina slouží hradeckým hasičům dodnes, jenže ne vždy se dostane všude tam, kam hasiči potřebují, jako v září k tomuto domu na sídlišti. Hořelo nám úplně nahoře v posledním patře, jsou tam ještě vidět pozůstatky. Tady nebylo jediný volný místečko, tady všude stály vozidla. Zákazovým značkám navzdory. I v Hradci teď proto intenzivně řeší přístupové cesty. Začaly u nejvyšších budov.